Parabejský bože. Dnes je 24. prosince roku 2007. Jsou Vánoce. A my vlastně zaspíváme. Hej, oha. Hej, oha. Ema čofaga. Ema Co čofaga. děláte? My točíme video. Cože? My točíme video vánoční. Aha, super, tak jo, já budu koukat, jo, jak točíte video, jo. Ečofe, Ne, tak to musíme znovu, ne? ne, to je originální. Ečofe, fuka. Hej, oha. Co? Znova celý. Ne, tak jak je přerovský Vánoce. Ne, znova celý a nahlas. 3, 2, 1, teď. Hej, oha. Hej, oha. Ema čofaga. Ema čofaga. Ečofe, fukar. Ečofe, fukar. Hej, oha. Hej, oha. Hej, oha. Hej, oha. Ema čofaga. Ema čofaga. Ečofe, fukar. Ečofe, fukar. Hej, oha. Hej, oha. Díky. Díky za Tak potlesk. pozdravuj rodinu. Čau. Ne, čau, povídej si s ní, ne asi. Tak jak se máš? No, sama nemluví. Proč? Tam se máš, tvé nebuď uražená. Ježiš, nech toho asi ne. Ty jo, Petro, jsi fakt úplně vypadla, no. Já prostě nevím, jako co. Jako, uklidni se. Jsou Vánoce, tak asi ty vole, co děláš? Jo. Fakt dík. Zkoušela jsme celý den. No, tak Tak čau. čus, ne? Nebude s náma mluvit, Tak prostě. to jdi vypnout. Tak veselý Vánoce, ať ti přejem. Hodně štěstí, Zdraví, lásky, penízků a dárečků. nejvíc dárečků a penízků. No, kde jsem mohla pak půjčovat Magdalence. A hodně všechny. jídla. Jaminky. No. Tak teď to Majda vypne. Co to děláš? Mě to se bychom byla vidět i zblízka. Čau. Čus. Nevypl.